Druhým tankovým exemplářem z východní fronty je sovětský střední tank T-34-85. Tento tank byl vyvinutý na přelomu 30. a 40. let 20. století a měl zásadně a trvalý dopad na konstrukci tanků. Tanky T-34 byly během druhé světové války základem sovětských obrněných sil. Jejich konstrukce vyvolovala nepřetržité vylepšování vyvíjející se potřeby východní fronty. Změny byly v prvních několika letech spíše dílčí, nepříliš výrazné. Skutečně zásadní proměnou prošel tank T-34 až v roce 1944 zavedením varianty T-34-85 s kanonem ráže 85 mm. A to je přesně ta verze, která právě teďka v Lešanské aréně jezdí jen pro vás. Vedlejší výzbrojí tanku byly dva kulomety Děkťarie ráže 7,62 mm, z toho jeden ve věži a druhý v čele korby. K pohonu sloužil vznětový motor o výkonu 500 koní. Podvozek se stával na každé straně z napínacího kola vpředu, hracího vzadu a 5 velkých pojezdových kol. V roce 1944 bylo vyrobeno 10 647 kusů a roku 1945 dokonce 12 551 kusů tanků v této verzi. Zaraz będzie ruszał. Vážení návštěvníci Lešanské arény, výjíždí skutečný Goliáš, jedná se o sovětský těžký tank IS-122. Ten se poprvé objevil na východní frontě v roce 1944 jako odpověď na německé tanky Tiger a Panther. Tank IS-122 má kanon ráže 122 mm. Ten dokázal ničit a probíjet pancíře nejen nepřátelských tanků, ale byl také velmi účinný proti opevnění a pěchotě. 4člennou posádku tvořili řidič, velitel, střelec a nabíječ. 8 těchto těžkých tanků IS-2 bylo sovětskou armádou zapůjčeno první československé samostatné tankové. A máte dobré v miarę miejsca? Mamy tutaj naprawdę niezłe. Myślę, że dobre. Košice a Prešov. 4. dubna 1940. Oni są blisko. Gdzie jesteście w ogóle? My jesteśmy od lewej strony. Po lewej stronie właśnie strażacki, ten mniejszy Rosomak, to już się zaparkował, to my jesteśmy centralnie praktycznie obok niego. No my jesteśmy na drugim rogu. Nejvyšší boje probíhaly v Karpatech, ve Slovenských horách a v Ostravě. Ja mam tu od czoła. Tam. A no to centralnie naprzeciwko jest. Po osvobození Brna stály na jihu Českomoravské Vysočiny. Tam naprzeciwko teraz Wojnicki. Ale jesteśmy na podwyższeniu, wszystko widzimy, także spoko. Może łatwiej będzie, kto w danym momencie przejeżdża obok was. To mamy to samo. Nie, oni są tam za tym białym banerem gdzieś tam. v západních Čechách. Byla tvořena skupinou armádních. No i dobrze, to będziemy mieli niezłe ujęcia z jednej i z drugiej strony filmy. Armádu a původně tabulkově 2200 smluvních děl a 1,2 milionu vojáků. Od 30. dubna byla součástí německých vojsk. Skupina armád jich, přejmenovaná na Ostmark, která ustupovala přes Rakouskou dolinu. Na osvobození Československa se podílelo okolo 2,1 milionu vojáků spojeneckých armád z východní fronty, z nichž velká většina pocházela ze Sovětského svazu. Šlo o první ukrajinský front maršála Koněva, druhý ukrajinský front maršála Malinovského a čtvrtý ukrajinský front generála Petrova. Jako první překročili řeku Moravu na hranici se Slovenskem Malinovského vojska 11. dubna u Lonžhota u Břeclavy a 12. dubna u Hodonína. Během 14. dubna pronikla jeho vojska do Lonžhota a dne 26. dubna bylo osvobozeno Brno. Nejtvrdší boje probíhaly u Opavy a Ostravy, která byla osvobozena 30. dubna. Stejný den byl osvobozen strategický znamení Květnové povstání začalo 1. května v Přerově a šířilo se do dalších měst. V Československu
Posledním exemplářem z východní fronty je sovětské samohybné dílo SU-100, které bylo postavené na podvozku tanku T-34 jako přímý pokračovatel samohybného díla SU-85. Z důvodu jeho nedostatečné efektivity proti novým německým těžkým tankům Panther a Tiger, tak právě proto se začaly vyrábět tato samohybná děla SU-100. Jejich výroba byla zahájena v srpnu roku 1944. Do boje bylo dílo SU-100 poprvé nasazeno v lednu roku 1945 a později se zúčastnilo celé řady operací druhé světové války, včetně sovětsko-japonské války. Samohybné dělo SU-100 bylo vyzbrojeno kanonem D10S ráže 100 mm. Będzie wjeżdżał na środek. Vážení návštěvníci, na pahorku prostřed arény těžký sovětský tank IS-122.